Máme čím vrhat. Děkuji, pane komisaři. Kloubení nemáme, nebo si máme povelku. Máš povelku? Mám. Já mám všechno, jenom nevím, kde. To je krásný. Takže dovolte mi, abych vás jako ředitel dnešní zkoušek přivítal v honitbě hradí a společenství. Dobrý den, vážení přátelé, dámy a pánové. Jsme moc rádi, že máme na našich zkouškách z vlog takovou část. Ve finále naplněné 2 skupiny. A byť jsou to zkoušky, kterými se začíná lovecká sezóna, tak doufejme, že se vám všem bude dařit. Ráda bych vás také pozvala i na naše další akce, když tady teď začnete. Děláme vlastně zkoušky z vodní práce 24. června, hned týden po klubové výstavě, což se tak nabízí v tomto období, že tady si vlastně vyzkoušíte loveckou práci, ty začátky a pak budete pokračovat dál. Další naše vrcholová akce, která začíná tuším Kutné Hoře, potom jsou tam podzimní zkoušky, pak jsou ty nejvyšší, pohár prezidenta, což jsou zkoušky všestranné, pak máme přinášení retrieverů ke konci srpna a samozřejmě naší vrcholovou akcí, která bude následovat. Mezi tím máme, jak si všichni můžete vybrat, jak vodní práce, tak podzimky, tak letos pořádá Retriever klub mistrovství retrieverů pod organizací našeho výcvikáře. Ráda bych tady připomněla, je tady pan František Kuneš. A jestli jste četli naše stránky, tak kdo z vás má jakýkoliv problém při výcviku nebo by potřeboval poradit, náš výcvikář je vám všem k dispozici. Takže já nebudu protahovat, máme tady i spoustu zkušených psů, kteří jdou tady si vyzkoušet na vlohy. Každopádně z mé strany jenom ráda vás uvidím na všech našich dalších akcích a momentálně vám přeji všem hodně a hodně úspěchů a tak, abyste nejen prezentovali nějaké vlastnosti psů, co domazlíků, ale abyste s tím taky pracovali. A předávám slovo našemu vrchnímu rozhodčímu, což je pan doktor Brož. Děkuji. Vážené klukyně, vážení klucové, vážená korono, dovolte, abych já vás přivítal jménem Českomoravské myslivecké jednoty Praha, okresního mysliveckého spolku Praha Západ, jménem budu rozložit na dnešních zkouškách. Nyní tady organizaci losovat budou ti, co vedou 2 psy. První, jim bude přidělen číslo losu, aby byli v jedné skupině. A ještě, jak bude posuzovat první skupinu, číslo losu 1 až 8 bude posuzovat paní inženýrka Černá a Zdeněk Novák. Číslo losu, druhou skupinu, číslo losu 9 až 16 bude posuzovat pan Josef Semerád a pan Josef Brumr. Všichni jsou to zkušení rozhodčí, vědí, o co se jedná, jsou to všestranní rozhodčí, neměly by být vůbec žádné problémy. Prosím vás, psi nebudou chodit na volno, když nebudou cvičit, budou uvázaný a poslušnost a vodění se posuzuje během celých zkoušek. Takže to mějte na paměti, ať se to nikde nefláká a trošku, aby ta organizace byla. Losování provede pan Zdeněk Novák a kontrolu tetování provede paní Jirka Černá a pan Josef Semerád zapíše. To bych vás myslel.
On je na to, že nejde, on je na to, že on viděl zase. No tak, to jsem si nadělal ještě k tomu lepší. Tady to bylo úplně bez chybičky, takže obě dvě známky. A pojď. Tam pošlete, prosím vás.
Drží, drží. Karino, Karino. Padej mi. Para. Lara před. Panem. Před. Panem. Pojď tu noze. Dělej. Pojď tu noze. Šup. Před. Takový, jo.
Taková. Není pěkný, takže do poznámky mám 4 také. Aport! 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 Pojď ke mně.
Pro vaši potřebu a pořadatel vám zašle orazítkované tabulky poštou. Pokud s někým z vás nemá užší kontakt, tak se možná pošlete tabulky poštou orazítkované. Jo?
Vázat. Noze. Noze. Denis! Vázat. Jo, no já paní, neměla. Tak by to mělo vypadat. Jestli to neviděl, já se podívám. Vážení vůdcové, tady jsou. Nadešel čas, abychom zhodnotili výsledky dnešních zkoušek vlog. Na dnešní zkoušky vlog se dostavilo, bylo přihlášeno 16. Dostavilo se 16. V první ceně obstálo 13, ve druhé ceně 3 body. Na první cenu vždycky ale nějaká ta cena, která tady zařazovala, šla do druhé ceny. Tyto zkoušky vlog můžeme hodnotit jako velice úspěšné, protože 13 v první ceně je skutečně úspěch. Co se týče sboru rozhodčích, myslím si, že tady posuzovali korektně, problémy nebyly, zdůvodnili známky, vždycky tedy řekli proč to a tak. Počasí nám přálo, i když pro ty naše psy bylo trošičku teplejc, ale bude to i horší někdy na těch třeba podzimkách. Jako vítěz dnešních zkoušek se umístil
Kodeta Angel Shadow. První počet bodů, první cena. Vůdkyně inženýr Milka Pokorná. Tady jsou dva s plným počtem bodů, ale Chovný má přednost a blahopřeju. Já to malinko, já si tam stoupnu teda k těm cenám. Blahopřeju, děkujeme našim sponzorům, je to firma Candy, dostanete každý nějakou maličkost, je to firma Brako pro prvních 6 a firma Candy vám ještě dává poukázku na 300 korunovou slevu na krmení, takže blahopřejem, nebo ty to budeš dávat na to? A kdyby naše prezidentka ostala tam u těch cen a vyber jeden Damiku. Komu náhodou bude chybět obal na rodokmen, prosím vás, podruhé dávat bez obalu, tak tamhle si pak vyberte svůj. Druhý v pořadí Edita Artesia Bohemia, Zlatý Retriever, vůdce Jaroslava Bubeníková, také 172 bodů. Blahopřeji vám. Je mladá. Děkuji. Blahopřeji. Blahopřeji. Blahopřeju. Medaili. Počkej, tady si vyberu. Damika. Můžeme říct, že, než to bude rozdávat pár slov, že říct tyto zkoušky vlog byly tedy jiné, protože tady byli tři třeba 8letí, i zase mladší, ale nebyly to tedy jako zkoušky vlog, jak známe u těch třeba ohařů, kde tedy mladý pes a jsou to vlastně zkoušky, co se týče chovnosti a vůbec tedy genetiky a tak dále. Takže tady byly takové ty zkoušky, bylo takový zvláštní. Na třetím místě Valentína, Riverdanka Bohemia, Zlatý první cena, Labradorský retriever, Petra Otencelová. Blahopřeji vám. Regent plus Labradorský retriever, vůdce Petr Bubeník, 169 bodů, první cena. Tady si podepište majitele. Takže to kafe, jak jsem to nezapomněl. Tady zůstal. Leghorn Dubha, Labradorský retriever, první cena 168 bodů, Jaroslava Bubeníková. Na další místě Dejsi Zlatá Kudrnka. Tady si vyber medaili. První cena 166 bodů, vůdce Michal Klasna. Na další místě Alfred Tercius, první cena 165 bodů, vůdce Markéta Zelenková. Jak se ho Tady otce. Tady máš na rivere. Ne, furt problém. Máš kus českavky, říkal jsi pozdě pro rukme. To se dneska ukazujeme. Tak pojď. Jdeme teď. Na další místě Almanza CU, Letter Alligator, první cena 163 bodů, Andrea Řezníčková. Letter Retriever. Začíná se u vrchního rozhodčího. A nebo u C. Začíná se u vrchního rozhodčího, tady máš ještě Na dalším místě Blackhorn, Gandalf,
labradorský retriever, první cena 163 bodů, Petr Bubejník. Se najberu, aby se na to nezapomněl. Je to zásada. Tohle si dávám. Nahazujte to na Na dalším místě Alexis Ročková, labradorský retriever, první cena 162 bodů, Michal Pěl. Blahopřeju, já vám do toho zlevenku. Začíná si vrchního rozhodčí. Tenhle ten pár. Už ne, to už ne. Belí, Pohoda, labradorský retriever, první cena 153 bodů, Petra Otevřelová. Zůstaň. No. Zůstaň. Zůstaň. No pojď, pejšek. Na další místo Lena Jipší Sůl, první cena 150 Jana Rindešová. Tolik jsem manžel za Facebooku. Udělám moc kudrnlý. Šnašku. do divadla, do národní. Na další místo Kory z Valentinského dvora. Flat retriever, první cena 148 bodů, Zuzana Vítková, vůdkyně. Ano, došla si to. Aspoň by to prošlo. Mohla bylo. Na dalším místě Carlson Dynasty Anna, Golden Retriever, druhá cena 160 bodů a jak jsem říkal, tam se snižuje ta známka paměťka na marketingu. Zase marketo nevím, buď se mě, se někde potkáme. No a co pusu? Tady byla, ne? Na dalším místě Aldis Údolí Bobravy, druhá cena, zlatý retriever, 143 bodů, Marela Krešmarová. Já jsem spolužáký, seděl jsem tam. A to už je dál. Novíra, Nitkoky Benjamin, Bertram, Horizon, druhá cena 143 bodů, Veronika Straková. To je To moc pěkný. V závěru mi dovolte, abych poděkoval sboru rozhodčích za kvalitní posuzování. Myslím si, že zaslouží pochvalu i dnešní restaurace. Postarali se o nás, nebyly problémy. I tedy panelnímu společenství, kde jsme tedy měli pronajatou panětu a samosebou ONSu Praha Západ a předsedovi kinologické komise Pepíkovi jsem rád. Samosebou Retriever klubu, že tyto zkoušky bylo a konkrétně prezidentka klubu paní Markéta, je tedy uspořádali a samo sebou tu tíhu jsem si nechal naposledy. Markéta vlastně se o všechno postarala a také jí patří vřelé díky. Jestli má někdo nějakou připomínku?
dovolíte, tak já bych chtěla poděkovat Red River klubu a všem organizátorům, kteří se podíleli na organizování těchto zkoušek. Skvělý. Chtěla bych poděkovat rozhodčím za posuzování, vůdcům za korektní chování, místnímu mysliveckému sdružení za propůjčení honitby a v poslední řadě pohostinství za skvělý zázemí. Děkuju. Děkujeme. Nic jiného nezbývá, než abych i vám poděkoval za korektní vystupování, přípravu pejsků. Popřál vám šťastný návrat domů a provolávám myslivecké hymnologii a retrievům zvlášť zdar. Zdar. Rozchod. Kdo jste měli ty obaly, tak si to tady ještě vemte. Kontrolujte si to, aby tady ještě chvilku posedíme, takže kdyby tam byla nějaká chyba. Administrativní.